OK, taky čus. Já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další díl ze série Koncyklo. Dneska vás vítám v trošku neatypickým oblečení. Je to normálně v dresu, který mám normálně běžně na silničku. Vždycky jsem jezdil v klasickým oblečením, šortách a v klasickým tričku s krátkým rukávem ve funkčním na Horalu. A dneska jsem si řekl, že vyzkouším právě takhle klasický dres. Pojede se mi pohodlně, že podle mě nebudu tak otlačený, přeci jen se do toho oblíkat. Potom to musíte prát, když se to takhle zapatlá, protože na té silnice by to asi nevypadalo úplně nejlíp. Tak se mi to právě nechtělo a dneska jsem si ten dres výjimečně vzal. No a čekám tady opět na Vepsíka. Vepsík přijde za chvíli, no a frčíme autobusem na Novou Ves a z Nový Vsi pojedeme mojí klasickou cestou, která bude trošku obzvlášněná. Nepojedeme ještě úplně stejně, jako jsme jeli v těch dvou videích, kde jsem vlastně natáčel, jak jedu z Nový Vsi. Ale pojedeme až po tom asfaltu k tomu jezeří. Já mám s sebou i foťák, nemám teda kompletní fotovýbavu, mám pouze foťák a objektivy. A zkusím si fotit třeba i jezeří, ke kterým přijedeme právě a od něj pojedeme po Modrý do Černčíc a z Černčíc pojedeme po cyklostezce domů. No a málem by jsem zapomněl, já tady mám ještě pár nových věcí, které jsem vám neřekl, aspoň doufám, na kole, ale mám tady i věc, co se týče helmy, přidal jsem si sem štít. Nevím, jak ho budu sundávat, nandávat, teďka si ho tam nechám a pravděpodobně ho tam nechám i na silničku. On potom proti tomu slunku docela pomáhá a na horském kole jsem ten štít vždycky měl, tak jsem si ho tam nasadil, ten sluneční štít. Na silničce jsem ho tam nemýval, sundoval jsem si ho minulý rok, ale teďka tam zůstane. No a mám tady nějaký úpravy na kole. V první řadě jsem odmontoval tady odtad pumpičku a mám tady druhý držák na flašku. Vzhledem k této brašně, kde mám vercajk, mám tady, pokud vás to zajímalo, zámek na kolo, duši, kovový montpáky, plastový nevozim, lepení tam je, lanko tam je, je tu imbus. Když jim tak uvažuji, měl bych si asi koupit už nějakou sadu, respektive já jsem ji měl, ne teda imbusovou, ale kompletní sadu s nářadím, prostě taková ta malá, ten multitool. No a odmontoval jsem si pumpičku, asi si říkáte, čím bych to nafouk, to si za chvilku ukážeme, ale mám tady flašku. Z hlediska té brašny se sem větší nevejde, takže aspoň půl litr vody se můžu vozit, což se mi líbí, vozím flašky. Tenhle ten koš na pití by jsem chtěl vyměnit za takový, který mám na silničce. Ten úplně luxusně udrží tuhle flašku. Tahle flaška v tomhle tom není úplně ideální, ale potřebuji prostě pití, kdy jsem zvyklý na kole dostatečně pít. Víte, je tam trošku shaderem, ale je mi to celkem bůh, to tam drží docela dobře, ale hlavně, aby to tam drželo a nevypadávalo to, což i ve větším terénu nevypadává. No a pumpička je tady. Ze spoda nosiče mám tady brašnu. Brašna bohužel už mi nefunguje, ta jedna kapsa na té brašně. A mám to teda takhle, jo, protože když vyklopím jednu, tak ta brašna se jakoby naklopí na jednu stranu a ta druhá kapsa prostě nefunguje, ten si se trhá, i když jsem to spravil. Takže bohužel, tahle ta brašna už je na odpis a novej nosič, fakt ne teďka. Takže budu jezdit takhle s brašnou, nevím, jak to budu dělat v létě, až pojedu chtít jít na ten Wander, asi koupím něco na řídítka, protože fakt nevím, jak bych to jinak udělal. No a pumpičku teda sebou mám sebou dvě flašky i nějaký nářadí, takže lanko u brzdy bych snad možná i zvládnul vyměnit, když nad tím tak uvažuju. Nevím, co se všechno udělat imbusem, ale minimálně si můžu třeba utáhnout nebo povolit brzdu, když bych chtěl měnit kolo a tak. Takže ono, minimálně ten jeden imbus, myslím, že ta čtyřka se mi bude určitě hodit. No a to je z novinek všechno, já teďka počkám na Vepsíka a frčíme na tu Novou Ves. Tak co, Vepsíku, seš ready na dnešní výpravu? No. A po víkendu zase se to vás hoši. Jsem, no. Seš? Mám seřízený GoPro s časem, jsme už na Nový Vsi. Máme na kontě 3,76, ale dva z toho jsou ještě v Litvínově, kde jsem neměl ani zaplý hodinky, takže to vy tam nevidíte. Nicméně frčíme dolů, vpravo jde Vepsík. No a... Instagram samozřejmě opět budete mít v popisku. Nebyl tam takhle slyšet moc. No tak to tam dám. Ale tak jako budete mít Instagram v popisku videa. A mi do toho trošku šlápnu do pedálu Vepsíku. Ty jeď vpravo, já když tak uhnu do lesa, kdyby někdo jel. Šlápnu trošku do pedálu a dneska jedeme tou cestou. Po té asfaltce, kde tady minule byl sníh, ale já jsem jel doleva a dolů to vlastně vede až k jezeří. Nicméně, jak jsem říkal, jel jsem doleva a jel jsem přes tu výhledovou část. Dneska mám s sebou foták znovu. No a chtěl bych si cvaknout pár snímků. Jedu tady s Vepsíkem na výšku, je to celý z kopce. Autobusem jsme přijeli nahoru, takže trošku nalempli, ale frčíme dolů.
Co myslíš, vepsíku, kudy jedeme? Já doufám, že dolů. Doufáš špatně. Teď je to kousek. Samozřejmě si dělám srandu, vepsíku. Doufáš správně, jedeme dolů. Můžu, vepsíku, můžu. Tak tady... To je svině, vole. Opravdu, to je svině, ty vole. To by mě... Už to teče všude po stromu, vole, já se na to můžu v***at, kurva. Svině svinská, vole, nikdy se mi to nestalo, do prde. Směš, kokoté, vole. Jsem celý ublemcanej, vole. Tak jo, lidi, jsme po menší pauze. Ne, já nemůžu říkat tak jo, ty vole, tohle to jsem si nějak blbě navyknul. Říkat tak jo. A říkám to v každém minutě tisíckrát. Vyrážíme od přestávky uklad. Tady máš ve psíku ten výhled, o kterém jsem mluvil. Slajdnu to, jo, bacha, slajdnu to. Ne, tak to neslajdnu, to na to nemám. Tamhle je ten rybníček a my frčíme dolů k vyhlídce nad jezeřím. Vepřík trošku šlápne do pedálu, ale ačkoliv tady bych nechtěl, aby vylítnul. A hlavně do mě nebouře, já bych nerad slítnul tamhle dolů vepříku. Tady pro můj klid v duši radši brzdí jenom zadní. Já bych tě tady nerad nikdy seškrabával. A to je krásná cesta tohle. Já už tuším, kde bude ta vyhlídka nad jezeřím, to je určitě tamhle ten kopec. A možná tam bude vyhlídka i na ostatní věci. Hele, mám s sebou teleobjektiv, mám s sebou 200D, takže cvaknu i pár snímků. Vepříku, šlápni trošku do pedálu. Tady ti nic nehrozí, když nebudeš telefonovat. Když nebudeš telefonovat, tak ti tady nic nehrozí. Paráda! Wow!
scene until something better came along. Mějte se hezky, mám na GoPro 3% a zatím čus.